Zdar lidi! Budu dneska točit znova, protože už se mi zase stalo, že jsem vypl video tak, jak jsem vůbec nechtěl. Takže znova, takže minecraft.radby.cz Pingvar boj přežití, no tak nic. Tak no takto. Pingvar. Tak, začneme znova, no. Uvidíme. Už jsem tam měl rozpracovaný jeden den, takže tak jdeme, no. Nebudu zbytečně kecat dlouho a budu hrát. No rychle. Trvá ti to. Jo, tak trochu simuluješ svět. Trochu mě to nezajímá. Super, zase v džungli. To je skvělé. No. Tady si v džungli se mi to trochu lágá. To už není pro mě novinka. No tak co, no, aspoň to trochu povlagujeme. Takže jump. Skvěle, vážně skvěle. To budeme mít dřevo, budeme mít barák, nebudeme mít. Takže, základ pro první den. Sehnat si dřevo, což není zas tak těžké, jakože. Postavit si malý přístřešek před zombíkama. Zkusit najít vlnu. Když tak si udělat věci, jako je třeba meč a takové ty, co potřebujete. Potom, co potom? Potom bude stačit, když přespíte. Vykraftíte si postel a budete spát. Jo, to je všechno. Tento dvojdíl si myslím, že bude jako určitě dvojdíl. A já si myslím, že bude trvat, že vás to určitě bude bavit. Teda pokud nějakého baví přežití, že ano. A je to sice moje druhé video, které půjde na YouTube, doufám. Ale je to moje několikáté video, které už dneska točím. Buď by bez zvuku, nebo se nebudu přijít jak je spustit, že ano. A teďka už to vím a snad mi to půjde. Tak jo. Začíná program, což se mě osobně jakože líbí. Protože ty předchozí videa naší stránky, znám spíše Kurdoslava a Nejcala, byly přímo otřesné. Točit na mobil taky může jenom ten, kdo neví, jak stáhnout pravý program. Tak jo, budeme mít kolem jednoho styče dřeva, což si nemyslím, že nebudeme mít, ale to určitě stačí. Poslední kousek, hlína, dřevo. Nechci nějak makrovat, jo, ale paní třeba se vážně mistr. Tak, dobré, super. Najdeme nějakou menší planinku. Třeba máme vážně dost. Najdeme tu planinku, možná ještě předtím najdeme nějakou ovci. Super, najdeme krávu. No, nemyslete si, že se proříkám jen tak, ale krávy jsou velice výborné a dávají nám maso, doufám, že nám ho dají, když ho zbiju rukou. Kill, ocelot. Už jsi mrtvá? Ještě žiješ? Už budeš mrtvá? Dobře, daj nám jedno maso, což nám bude stačit na den, na dva. Určitě. Na ty 2 dny. Já myslím, že to dávat bacha na slunce, protože tady se, když zapadne slunce, tak jste poklíčení skeletonů, creeperů a různých dalších těch zombíků. Endermanů a takové ty havěti, kterou nemám rád. Sám to dává po jednom masu, což určitě není nejlepší, nebo není to nejvíc, to dalo i po 3 masech, že ano. Ale bude to stačit zatím, super. Tak to asi trochu potopíme a teďka najdeme tu planinku, jak jsem to říkal. Určitě bude lepší, když
budeme stavět někde na planě, než tady v džungli přímo, protože v džungli zvládat barák taky nejlepší než já, kam jdu? Je to jde sama? Přesně, mi to šlo sama, natočí si to ještě. Je tak, takže jak dlouho ještě můžeme natáčet? 330 sekund, no tak ještě takových, dokud nepostavím ten domeček malý. Sakra dráte, hrozné, prostě džungle. Mě bych to nejradši vypálil, ale to podruhé to miluji. No, planinka, jo, bude stačit tady toto. Ani to bude jen takový malý domeček, jenom prostě já postavila. Takže. Toto dřevo nám vyjde na 2 steče, pokud se nemýlím, z toho ještě si vyjde nějaký zbytek a zbyl super. Styky, krapka. Jo, super, kde to mám postavit, kruci, domek, nenávidím se s tím štvát, kde to mám postavit. To prostě nic, ty věci, protože mě nesnáším. Jestli nám zapadne slunce dřív, než tam dojdu, tak se mi váj. Doufám, že to stihnu. Tak, teďka mě trápí, že tady jsou krávy, protože ty se určitě budou hodit. Že to všechno čejdím, protože to vlastně miluju poslední dobou. Dávají mi hodně maso, surové, všem, zvařit se musím sám. Upéct si spíše. Super, to bude stačit dát, to určitě bude stačit, ne, tak určitě. No, už stavím žádné. Tak nemenšovat se plaje. Postavím první patro, dneska menší, ani ne patro, jen tady toto. No a toto bude konec prvního dílu, takže příště se na to těšit, takže zdar lidi a těšte se na příští díl.